slyšíš to? No to už je jenom kousek, tady to se jede, těch 4 metry, že víc si nemůžeme dovolit, my tu máme metan. Ostravě. Běžte si tam i s tím kočikom. Šup. A dívejte se dolů, protože tam pod tím plexiskem uvidíte ten závěr, nebo to natáčení toho té jízdy dolů. Máme metráž, vidíte to, to je nula a pojedeme těch 622 metrů, ale jenom jako, čili minutu pojedeme, rychlostí to tu vidíte 10 metrů za vteřinu. Tady to je. Se nám rozsvítí, já to přejdu tady kolem vás. Já. Jo, pojď tu, tatínko, pojď. Dobře. A já to projdu tady, protože já vám to musím vypustit do toho náraží. Tak. A pojďte ven. Je to kousek, aha, to si to dělá, co chce ty kolečka. A tu klidně vidíte i s tím kočákem, kočíkem. Já to nechám odevřené, tím pádem nám to nikdo nezebere. A můžeme se podívat ten kousek na ten důl. Dejte do toho.